současné takzvané postgenomické éře, jak je často označovaná doba, kdy se povedlo přečíst kompletní genetickou informaci člověka a řady jiných organismů, je jednou z největších výzev biomedicínského výzkumu odhalení variant specifických genů podmiňujících vývin běžných chorob, jako jsou například metabolické, kardiovaskulární nebo neurologické poruchy. Většina těchto chorob je podmíněna multifaktoriálně, to jest interakcemi mnoha různých genů s malými účinky společně s jejich vzájemným působením s faktory okolního prostředí. Vzhledem k takto složitým mechanismům předcházejícím vznik dané nemoci, je odhalení genů, které jsou za tyto choroby odpovědné, nesmírně obtížné. Alternativní možností pro nalezení genů podmiňujících běžné choroby u lidí je studium zvířecích modelů. Oddělení genetiky modelových onemocnění se zabývá studiem genů podmiňujících vysoký krevní tlak a metabolické poruchy u spontánně hypertenzních potkanů kmene SHR. Podobně jako u lidí jsou i u potkanů tato onemocnění podmíněna multifaktoriálně. Avšak na rozdíl od klinických studií lze u SHR potkanů odhalit varianty odpovědných genů přesnějšími a sofistikovanějšími metodami, včetně transgenní exprese analyzovaných genů, kdy se zjišťuje, jak zvýšené množství genových produktů ovlivní klinické znaky nemoci. Transgenní potkani jsou získáváni pomocí mikroinjekcí, díky nimž je možné do oplozených vajíček vpravit konstrukt obsahující DNA vybraného genu. Po mikroinjekci jsou embrya inkubována a přenesena do náhradních matek, které je pak přivedou na svět. Zda se DNA transgenu do genetické informace mláděte potkana zabudovala, lze po jeho narození zjistit tak, že do konstruktu, kromě DNA studovaného lidského genu, vložíme současně gen prozelený fluorescenční protein, původně izolovaný z medúzy. Transgenní mláďata potkanů jsou pak po nasvícení UV světlem zelená. My tak díky jejich zabarvení poznáme, že je v jejich genetické výbavě i námi vnesený gen. Pomocí těchto metod se nám podařilo odhalit zmutované geny podmiňující u potkanů kmene SHR, například metabolické poruchy, hypertenzi, ale i náchylnost k diabetu druhého typu. Následně bylo navíc zjištěno, že všechny tyto geny se podílejí na vzniku podobných chorob i u lidí.